týden jsem Mikuláš Michal a jsem tu za zastupitel televize ITV Plus. A jsem tu teďka se studenty z projektu Edison, což jsou studenti z různých koutů světa, kteří navštěvují různé země. Teďka jsou u nás v Kyjově a já si jim zeptám pár otázek. So, takže začnu tady se Samem, který je z Číny. So, I'll start with you, Sam. Hi. Yeah. So, what do you think about Czech Republic in general? Like, do you like it or...? Yes, this country is awesome. Compared with the other European country, in here you have a better life because everything is more cheaper and people in here is really kind and friendly. So I think living here is really easy and more easy communication. Even more, you can easily get communication here because in the shopping mall you can talk in English more easily because people can understand me a little bit. But most places, like I living in the Brno before, so basically if you go to bank doing some personal service, they can speak English. That's my problem in Czech only. But generally, I thought Czech is a really gorgeous place with the people. Takže Česká republika se mu celkem líbí. Líbí se mu, že jsou tu lidi takové lidi jsou příjemní, ceny jsou v porovnání s jinými zemí Evropské unie celkem levné. A líbí se mu také, že dost lidí umí aspoň základy angličtiny, takže se dá celkem v pohodě dorozumět angličtinou. Další otázka, jak se mu líbí Kyjov, tohle město, kde jsme teď. So, what do you think of Kyjov in specific? Kyjov? Yeah. Actually, I just been here just for 2 days, but I teach in the high school already 2 days, so I think most of my experience in the high school, the teacher is really good and the students really exciting and really want to search the information from outside because most of them not travel outside the Europe. They only been inside Europe, maybe travel to the French, but never outside the outside world. So they may be so interesting about the culture, geography, everything about the Asian, American, even outside the Europe. So I think in here people just to understand more about local, but still link with the information of the outside world. Jo, takže v Kyjově byl se 7 dny, tak a to většinou byl teda tady na Gimplu, gymnáziu Kyjov. A co se mu tak zatím zná, tak profesoři a učitelé jsou velice příjemní, stejně tak žáci. A většinou žáci nejezdí, pokud jedou na dovolenou, tak nejedou mimo Evropu, takže se zajímají o ty jinčí země třeba z Asie, jako třeba tady Čína, nebo Malajzie, nebo Egypt. Takže se mu zdá, že jsou se rozvětávají a že nejsou nějak líní nebo otrávení. Se mu to zdá příjemné. OK, so thank you, Sam. Cheers. Well, which one of you wants to go next? I'll start with KK. Yeah, sure. So, takže tohle je KK je z Malajzie. A zeptám se na stejné otázky. What do you think about Czech Republic? It's really nice. We have been here for 2 weeks now. So initially we're in Brno. Brno is really fun. People are very relaxing, and I think the tram system is very awesome. Like it's very accessible for the transportation. So everything is very cheap for us. I think at least in like in European countries. In European countries, I think Czech Republic is pretty much lower cost, like in people, like in beer and other foods as well. So it's pretty good and very good hospitality. Takže o České republice se mu celkem líbí. Byly tady 2 týdny, zatím teda prvně v Brně. Tam se mu hrozně také se mu líbí ti lidé a prostředí. Taky ceny se mu zdají levnější, dost klasické jako potraviny nebo i pití. A taky transport, jakoby tramvaje a autobusy, což se mu zdá jako velké plus. A to je to České republice, teďka ještě na Kyjov. So what do you think about Kyjov? It is something like Sam, that we've just been here for 2 days. So we're here for Edison project, if you know. It is under ESAC in
Brno or in Czech Republic. So we're here to just teach the high school students, like introduce our country. And so we've been here for like 2 days plus. But so far it's been very good. Like everyone is very friendly and yeah, everything is very good so far. So Kyiv is a beautiful city, it's a beautiful town, I think. Kyjově si myslí, že je to hezké město, bylo to sice jenom dva dny, ale zatím se jim tu líbí. Jsou to pro ten projekt Edison, aby učili zdejší žáky o jiných kulturách a s tím se mu zdá, že žáci jsou vnímaví a zajímají se o to. Takže poslední Mohamed z Egyptu. Se první bude v České republice, what do you think about Czech Republic? Well, I believe it's a great country, great location. You can easily travel to Western Europe if you want to go to Germany or Vienna or Budapest. Plenty of locations that you can easily access because it's in the heart of Europe, right in the center. I believe also the prices are really cheap compared to some other European countries like Spain, Portugal and so on. Prices here are really affordable. The people are extremely friendly. They do like to help, even if they don't speak the language. They will always try to help through signs, body language, and so on. So the people are really nice as well. So the hospitality is also awesome. Like they are great to foreigners. Líbí se mu, že Česká republika má samozřejmě už po třetí nižší ceny, takže to se mu taky líbí, že je ve středu Evropy, takže se jednoduše cestuje třeba do Španělska, do Německa, Rakouska a tak dále, na tu západní Evropu. A dále zase lidé se mu zdají velmi příjemní, i když třeba neumí anglicky a nedokáže se domluvit normálně mluvícím jazykem, tak se snaží nějak pomoct. Takže další otázka bude se na Kyjov, so how do you like Kyjov? Well, at first we weren't in favor of moving out of Brno to some far away, isolated place. But then when we came here, we found that people are more friendly because it's the village, so less people, but everyone knows each other. Like you feel something different here from the city. So it was also part of the package, experiencing big places like Brno and small places like Kyiv. So yeah, the city is really great, it's calm, it's quiet, the people are more friendly. So yeah, I love the place, yeah. Takže Kyiv se mu zdá celkem příjemný, první strana nechtěl moc opuštit Brno, protože se mu tam líbilo a nechtěli jít do nějaké prostě jakoby izolovaného městečka, ale potom se mu to zdá tady příjemné, lidi jsou tu něco příjemnější a uvolněnější, jsou tu jinší atmosféra a je to taky součástí toho České republiky, že je nejenom takové větší město jako Brno, ale i menší město jako Kyjov. Takže to bylo asi všechno, so thank you guys.